Čau, profi. Ahoj, dneska jsem si dal sushi, dívej. Mám tady speciální kousky. Grilovaný sushi s kaviárem. Jo? Mňam. Tak, sojová omáčka. Okurky, zázor, žasa. Mňam, wasabi. Celková cena 540 korun. Hmm. Já myslím, že je to docela drahý, ne, na sushi. Je to drahý, no. Mohlo by to být levnější. Je to drahý, jako nevím, protože je to tak drahý. Ale je to dobrý. Ale je to dobrý, líčky. Kdo máte rádi sushi, pište mi do komentáře. Napište mi, kdo ho jíte, kdo ho máte rádi a jestli vám to chutná hlavně. Mně to chutná, já to jím, ale tohle si myslím, že za 500 je fakt málo. Takže mějte se hezky a já to jdu vyzkoušet. Tak čau, profi.